tady notnou chvilku povídáme s panem Hubertem Hojerem, předsedou společnosti Jakuba Jana Ryby. Zasvětil jste celý svůj život jeho dílu, jeho odkazu. Čemu zasvětil svůj život Jakub Jan Ryba? Tak Ryba zasvětil svůj život, bychom na první pohled asi řekli, že hudbě. Ale Ryba byl především učitelem. On prostě vlastně proti své vůli snad se tím učitelem stál. Ale když už učitelem byl, tak ten učitelský úřad byl opravdu vážný a byl to jako poslání. A vedle toho samozřejmě měl také povinnost regenschoryho, to znamená ředitele kůru, starat se o chrámovou hudbu. Tady v tomto kostele? V tomto kostele. I na tomto venkově vlastně zněly nedělní mše slavnostně s orchestrem. Každou neděli, ale samozřejmě to bylo dobře, ty dvě funkce, tak ovšem vyčerpávalo ho to samozřejmě i jaksi časově. A Ryba nebyl vlastně hudebníkem z povolání, nebo nezabýval se jenom hudbou, jako někteří prostě skladatelé, jako třeba Myslivejček, Stamic, ty měli prostě, ty se nezabývali ničím jiným než hudbou. Ryba musel ten čas dělit mezi školu, hudbu a ještě další povinnosti, také rodinné, že on měl početnou rodinu. On se oženil potom po příchodu do Vyšmetála asi za 2 roky a vlastně Rybům se narodilo 13 dětí. Potom Ryba zasáhl i do jiných činností. I prostě psal básně, psal různé statě, taky napsal teoretický spis o hudbě. No, což tenkrát v té době a tady na takovém vlastně zapadlém venkově, když byli v Praze, že jo, odborníci, ale nikdo se toho neujal. Ryba sice vydání se nedočkal, vyšlo až 2 roky po jeho smrti, ale vyšlo. Ryba se tam snažil o hudební názvosloví, osvětlil různé věci teoretické. Je to obdivuhodné dílo. A ještě mě napadá, a nedošlo k nějakému propojení mezi jeho zájmem o jazyk a hudbu? Ano, došlo k propojení samozřejmě. Psal české texty do některých árií, potom i do mší, známe teda jeho českou mši vánoční, nejmistře, která je ryze česká, nemá tam žádné už latinské vsuvky. A která je teda hudebním i po stránce textové, jsou tam krásné verše, že ano. Je nějaký prokazatelný vliv Rybových slavnějších současníků, Mozarta, Beethovena možná na jeho tvorbu? No. On určitě tu Mozartovu a Haydnovu hudbu slyšel v Praze, když tam studoval. Jo, poslouchal také významné varhaníky, třeba Segera, prostě, jak si chodil, takže se mu rozšiřovaly obzory. A jestli jako udržoval ty kontakty s Prahou, asi ano, ale nemáme k tomu nějaké důkazy, nebo jestli slyšel třeba, já nevím, premiéru Mozartovy opery, to nevíme. Vliv samozřejmě Mozartovy hudby určitě byl, také můžeme některých těch jeho motivů zaslechnout. Rybovo Stabat Mater latinské, které napsal v roku 1805 pro Plzeň, je dílo zcela mimořádné. Byly mimořádné okolnosti jeho vzniku? Ano, byly. Ryba se nalézal ve stavu své obvyklé choroby, jak poznamenával do svého školního denníku, kdy vlastně nemohl vyučovat. Byla to asi taková psychická nějaká choroba, ale mohl skládat hudbu. Tím víc, jako by se dalo říct. A on v tomto stavu vlastně to Stabat Mater napsal. Během asi 6 týdnů věnoval ho tomu radnímu Matasovi, že ho Plzni, který měl na starosti chrámovou hudbu v celé Plzni. A věnoval Plzni potom svůj největší projekt, Cursus Sacroharmonicus, kde se rozhodl, že na každou neděli církevního roku a významné svátky, že napíše zvláštní mši. O to se tenkrát v té době ani později nikdo vlastně nepokusil. On ten cyklus, on ten projekt nedokončil, protože začal v roce 1808. První díl čítá 700 stran rukopisů. No, představte si, je to nádherně vypraveno a je to úžasné dílo. Ještě potom napsal 4 svazky, došel až do Zeleného čtvrtka a tím to končí. Jo, a obsahuje to asi 15 stránek celé to dílo. Je to ojedinělý projekt. Nicméně to obrovský a úžasný hudebně kvalitní odkaz málo kdo zná. Ano, všichni dnes znají zejména českou mši vánoční.
která se na první poslech od tohoto Stabat Mater, o kterém si povídáme, odlišuje snad úplně ve všech aspektech. Nacházíte tam také nějakou spojitost mezi těmito skladbami? Já bych samozřejmě, ty skladby jsou pro úplně odlišnou událost. Že vánoční skladba, radostná zvěst, prostě narodil se Ježíš, Stabat Mater, pláč Panny Marie, vlastně, která oplakává svého syna po ukřižování. Protože to už je taky dáno ten rozdíl tím. Ale doved ryba dobře, jak si se vcítit do toho děje. Jak v té české mši vánoční, i když prostšími prostředky, bychom řekli srozumitelnějšími pro lidi, zase obyčejné třeba. Ale doved tu radost vyjádřit. No a v tom Stabat Mater, tak tam samozřejmě tam jsou ty prostředky ještě takové účinnější, bychom řekli, také ta skladba byla určena profesionálnímu kůru, že jo, v Plzni.